Tady, ještě, když byl mladý, tak žil hodně ve tmě. Ich man kek Freude, ich man kek Ruhe, neměl žádnou radost, neměl žádný pokoj, nemohl spát. Aber ich dive su Jesus was pašmange. Ale jednoho dne Ježíš přišel k němu. Und das um alles hier Ruhe. A dal mu svůj pokoj. Mehl ich das Mut. On se hodně trápil. Aber ho Jesus was an mir ujiben. Ale Ježíš přišel do jeho života. Mir ujibes Endras. A jeho život se celý změnil. Oskekan. Proč se to stalo? Was Licht an mir ujiben. Protože světlo přišlo do jeho srdce. Dano Jesus penas. Protože Ježíš řekl. Meu mi Licht auf der Welt. Já jsem světlo světa, to napsáno v Biblii. Tavat ilen man pal. A ten, který mě bude následovat. Dal pugar nu dunkle pen. Už nikdy nebude kráčet ve tmě. A va veles kedines il Licht auf der Welt. Ale bude mu dán světlo věčného života. Unikaje Licht hat die Kama anas tu menge. A tohle to je to světlo, které bychom vám chtěli přinést. Ki penas tu menge il Licht auf der Welt kemek shainen. Aby jsme vám řekli, že to světlo Boží chce svítit ve vašich životech. Dan idive shaina si an mir ujiben. Protože jednoho dne to světlo Boží začalo svítit v mém životě. A já bych chtěl taky, aby ten světlo Boží svítilo ve vašich životech. A proto vás za vás modlím a prosím vás, obracejte se k Bohu. Svět nedává žádný pokoj. Nedává žádnou radost. Ti roda se novel to berša, berša, berša. My budeme hledat ve světě roky, roky. Až ta blos pajna duk. Najdeme tam jenom strápení a bolest. Aba o Jezus ve asuti delomeni čumu nilače da. Ale Bůh přišel, aby nám dal něco lepšího. Nkava karelpe si hůva. A to se jmenuje pokoj. Uni frajda. A radost. Oske kam? Proč? Dani Bible penel megi ko Jezus ilo princo funi hůva. Protože Bible nám říká, v Bibli se píše, že Ježíš je princ pokoje. Dolský Job je princ funi hůva, ty kamelot dole tu meni frajda. A on když je princem pokoje, to znamená, že on vám chce dávat tu radost. A on je tam pravý světlo, který přichází do života svítí. My, kteří jsme byli daleko od něj, byli jsme pravdomen. Byli jsme prostě na boku daný od lidí. Rozumíte? A ten svět se na nás dívá, prostě nemá nás rád. A pro svět nejsme nic cennýho. Ale Ježíš nás miluje. No devil kam es men tak i bud. A Bůh nás tak moc miluje. Je da sul skoi cha, skoi se gucha. Jak se píše v Janu 3. kapitola 16. verš. Kava ti pače miluje. Jednou rozinou syna, aby každý, kdo v něj uvěřil. Ti velu gasu naše do. Aby nezahynul nebo ztracený. Ti velu skit dines i lichta funuje. Ale aby mu bylo dano světlo věčného života. Dole sku Jezus penesu, a ven paš mangit men kalai. A to Ježíš řekl, vy, který jste strápení a unavení, přijďte ke mně. Me dot men A já vám dám odpočinout. Me dive su mes lady gun kino. Já jednou dnes jsem strápený a unavený. Byl jsem hodně mladý. A každý večer, když jsem chodil spát, tak jsem brečel. Neměl jsem žádnou radost. Měl jsem jenom bolest. Daros von Omeripen, daros von Lothar. A bál se smrti a bál se všeho. Umeskino, dživo se no tunklepen. Byl už unavený, že žil ve tmě. Un dino se zga. Ale on to nevěděl. A vari dives i lirta von Obolepen šejna se mi. Ale jednoho dne to světlo rozsvítilo se v jeho životě. Un ti lirta ti mejacum. A to světlo, které on nalezl. Ti umire, kad sa su no prah. Já, který jsem nalezl i tady ty bratři. Kamati a nasla tu mengi. Chceme vám přivez i vám to světlo. Naště až ten hůva no devil. Abyste mohli naleznout v Bohu pokoj. Kek mož naště velep tu maril. Žádný člověk vám nemůže pomoct. Bloso devil naště. Jenom Bůh může pomoct. Bako tu men gans bud. Já vám strašně moc děkuju, nenalezám slova, kdy vám poděkoval. Ti šunen kan parla aba. Že slyšíte tady těch pár slov. Žinou ki tu mengi i šuer ni náš a frem. Vím, že je to pro vás strašně těžký, protože musíte do práce a tak. Aba, kam os petratu mengi tu devil naště vají helpu. Ale kdyby se vás pomodl, aby vás Bůh mocně požehnal. Vidí vaše srdce. Bible penemete kitive si si lejde go mocha di Bible. Bible nám říká, v Bible se píše o jednom smutném muži, který jednou dne byl. Un blos i danka ti roda so palu Jesus ti dike lo puni ko rom ti kara Jesus va so vairemen. A jednoho dne tomu muži, který byl smutný, to se píše v Bibli, šla do hlavy myšlenka, kdo je ten Ježíš. A skrze tu myšlenku byl požehnán. Ale Petro tu mena nulaf no devil. Tak já, Petro, Petro tu men anulaf no Jesus. Tak já vás prosím ve jménu Božím. Rode no Jesus. Hledejte Ježíše. Kuni ko mošti kaha Jesus. Kdo je tenhle ten muž, který nazýváme ho Ježíšem? Kuni ko Jesus ka imen haka. Kdo je ten Ježíš, o kterém my mluvíme? Garo Jesus ki brinjam imach shunam ti vel rakemen. Garo Jesus ti blos ti shunas lesta. Není to jenom Ježíš, o kterém jsme slyšeli něco? Nějaký muž? O Jezus, ki Biblia ne mengi. Haleluja. Je to Ježíš, o kterém mluví Bible. Dolis ke petratu men. A proto vás prosíme. Všunen olaf mu dere.
Poslouchej se Boží slovo. Hledejte Ježíše Krista. A on se nechá naleznout tomu, ten, který ho hledá, říká Bible. A tady těch pár slov vám děkuju, že jste slyšeli. A chtěl bych, aby ten starší Patrik, jestli se může pomodlit. Aby se pomodlil za nás. A ať se pomodlí taky za vás. My bydlíme od vás 2000 km. A přijeli jsme sem, aby jsme viděli tady svůj národ. Aby jsme vám řekli, že jednou dnes jsme nalezli to světlo. A chceme vám taky přinést to světlo, o kterém mluví Bible. A to světlo se jmenuje Ježíš Kristus. A Bible nám říká, že on je světlo světa. A ten, kdo následuje Ježíše Krista, už nikdy nejde víc do tmy, ale jemu dá světlo věčného života. Já bych chtěl, aby Patrik